Salvete, lingue latine amici. Vítám vás u další lekce našeho kurzu. Lectio octava, res publica est res populi. Res publica est res populi. Stát je věcí občanů. Quis haec verba scripsit? Tak to definuje stát Cicero v knize o státě De Re Publica. Quo modo autem populus a Cicerone definitur? A zde je Ciceronova odpověď. Občany se nerozumí jakékoliv seskupení lidí, ale seskupení většího množství lidí, sdružené na základě dohodnutého právního řádu a na základě společného prospěchu. Co se tedy stalo v Římě po vyhnání králů? Sexte. Římané založili republiku a nazvali ji významně Res Publica Liberi Populi Romani, stát svobodného národa římského. Lucie, pokračuj. Legendární zakladatel republiky Lucius Brutus prý přiměl občany k přísaze, že už nikdy nedovolí, aby v Římě opět vládl král. Opravdu. Ať hledám, jak hledám, tak někdo z mocichtivých mužů v Římě tento titul nepřijal. Nositelem hlavní ústavní moci v Římě, tedy spíš v teorii, byl lid. Hlasováním na sněmu přijímal zákony, rozhodoval o míru, o válce, volil úředníky. Ale iniciativa byla v rukou elity, nobility. Ano, a jejím orgánem byl senát, scházející se v kurii. Toto shromáždění nejurozenějších, nejdůstojnějších, nejzkušenějších a nejbohatších občanů bylo skutečnou vládou Říma. Její rozhodnutí senatus consultum se stalo závaznou direktivou pro výkonnou moc úředníky. Vůdčí postavení senátu se promítlo i do výsostného označení římského státu. Senatus populusque Romanus, tedy senát a lid římský. Ano, a všimněte si, že senát jako faktický suverén je vždy uváděn na prvním místě, zatímco lid římský, populus Romanus, až na místě druhém. Úředníků, magistrátů měla republika poměrně málo. Pravidelná kariéra začínala nejnižší kvestůrou, mířila přes edilitu k prétuře a konzulátu. Konzulové měli nejvyšší vojenskou a civilní moc, impérium, původně neomezenou. Jejím odznakem byly pověstné fasces, svazky prutů se sekirou, nesené takto před úředníky liktory. Dalším takovým odznakem úřední moci bylo úřední křeslo. Sella curulis. Politicky nejvýznamnějším úřadem byl tribunát lidu. V jehož pravomoci bylo vždy zasáhnout známým veto proti rozhodnutí úředníků i senátu. Pro Římany byla republika synonymem svobody. Libertas. A svoboda byla zajišťována zákony, které si lid sám dával. Cicero proto mohl právem říci, proto všichni sloužíme zákonům, abychom mohli být i svobodní. Ovšem, k tomu je třeba dodat vždycky ono známé quid leges sine moribus. K čemu jsou zákony bez dobrých mravů? Seznámíme se dnes se 4. latinskou deklinací.
Patří do ní substantiva všech 3 rodů, ale maskulína i feminína se skloňují naprosto stejně a v nominativu mají koncovku us, kdežto neutra jsou zakončena koncovkou u. Genitiv 4. deklinace má koncovku ús. Kurzus, manus, genus. Zápis slova kurzus ve slovníku čteme cursus cursus masculinum, běh, závod. Víme už dobře, že u substantiv je důležité znát nejen nominativ, ale také genitiv, abychom s tím substantivem uměli správně zacházet. Pouhé zakončení nominativů by nás mohlo totiž mýlit. Všimněte si proto dobře koncovek genitivních a jejich rozdílů. Animat vertite bene. Cursus, genitiv, cursus je substantivum 4. deklinace. Servus, genitiv serví, patří do 2. deklinace. Opus, genitiv operis, skloňuje se podle 3. deklinace. Substantivum cursus se skloňuje takto. V singuláru cursus, cursus, cursuí, cursum, cursus, cursů. A v plurálu cursus, cursum, cursibus, cursus, cursus, cursibus. Ve 4. deklinaci jsou zastoupena především maskulína, ale patří sem i 2 velmi frekventovaná feminína. Domus, dům, a manus, ruka. Domus propria, domus optima. To je latinská verze našeho úsloví můj dům, můj hrad. Manu propria znamená vlastní rukou. Pro neutra 4. deklinace slouží jako vzor substantivum genů, koleno. Kromě genitivu zakončeného koncovkou ús vidíme ve všech ostatních pádech stále stejné zakončení ú, tedy tvar genů. Pro koncovky plurálu platí již známé pravidlo, že v nominativu, akuzativu i vokativu je koncové a. Genua jsou kolena, jako opera jsou díla a jako verba jsou slova. Ostatní pády plurálu jsou stejné jako u vzoru cursus, tedy genitiv plurálu genuum jako cursum, dativ a ablativ plurálu genibus jako cursibus. Římští aristokraté chápali zastávání úřadu jako službu obci nebo státu, jako poslání příslušející jejich rodu a také stavu. Politická kariéra se tak pro ně stávala příležitostí osvědčit osobní zdatnost, získat si slávu na poli civilním i vojenském a zvětšit tak důstojnost celého rodu. Zásluhy o stát se zvětšňovaly i na oslavných náhrobních nápisech. Názorně to vidíme na náhrobku jednoho z příslušníků známého patricijského rodu Lucia Cornelia Scipiona Barbata, konzula z roku 298 před Kristem, tedy z doby, kdy Římané válčili se sousedními Samnity. Nápis je psán starobylým veršem i starobylým jazykem. My si jej proto zjednodušeně přeložíme takto. Lucius Cornelius Scipio Barbatus, syn Gneův, muž statečný a moudrý, jehož krása se zcela vyrovnala jeho schopnostem, byl ve vaší obci konzulem, cenzorem, édilem. Dobil Taurásii, Cizaunu, Samnium, podrobil celou Lukánii a odvedl rukojmí.
Takový byl tedy Lucius Cornelius Scipio Barbatus. Náš výraz magistrát má původ v latinském slově magistratus, magistratus, maskulínum, které označuje i úřad, i úředníka. Určeme si několik pádů tohoto substantiva v plurálu. K rychlejší orientaci máte tabulku. Magistratibus. Dativ a ablativ plurálu. Magistratus. Nominativ, akuzativ, vokativ plurálu. Magistratibus leges, populo magistratus praesunt. Nejprve si tedy určíme větné členy. Určité sloveso ve třetí osobě plurálu praesunt je přísudek, predikát. Sloveso praese s významem vládnout vyžaduje subjekt, který vládne. Podmětem, subjektem v první větě je slovo leges, zákony. V druhé větě je podmětem slovo magistratus, úřady. Dále vyžaduje význam slovesa vládnout také předmět, objekt v datívu, komu vládnout. Magistratibus, úřadům, populo, občanům, to jsou objekty ve třetím pádu v datívu. Takže nyní můžeme větu přeložit. Úřadům vládnou zákony, občanům úřady. Ciceronův výrok je ovšem delší a obsažnější. Jako vládnou zákony úřadům, tak vládnou úřady občanům. A právem lze proto říci, že úřad je mluvící zákon a zákon mlčící úřad. No, čekal jsem, že si k dnešnímu vážnému tématu budete číst taky nějaký vážný text. No, a vy zatím, no, co pak jste si vybrali? Co jste četli? Lucie? No, zjistili jsme, mý magister, že římský senát měl podobné trampoty s úředním tajemstvím, jaké provázejí politické představitele dodnes. Aha, Plutarchos. O ženské tlachavosti, aneb příběh o Skřivanovi se zlatou přilbou a skopím. No, to je opravdu pěkný příběh. Rádi si ho poslechneme. Prosím, Lucie. Tak tedy, římský senát se jednoho dne o čem si tajně radil a na veřejnost nic neproniklo, takže začaly vznikat dohady a napětí. Žena jistého senátora, hodná a skromná, ale přece jenom žena začala na svého muže naléhat, aby jí prozradil, o čemže senát jedná. Přísahala, že bude mlčet jako hrob a naříkala, že jí manžel tak málo důvěřuje. Senátor přemýšlel a nakonec řekl. Ženo, už nemohu dále odolávat tvým prosbám a nářkům, ale ta věc je hrozná. Byl spatřen Skřivan se zlatou přilbou a skopím. A my jsme se teď radili v senátu, zda je to dobré či špatné znamení. No, tak teď tedy víš vše. Potom odešel na forum, ale žena řekla všechno své služce, služka potkala náhodou svou přítelkyni, ta všechno svěřila svému milenci a to vše pod rouškou tajemství. Takže když náš senátor přišel po chvíli na forum, jeho přítel ho oslovil. Víš, co je nového? Byl spatřen Skřivan se zlatou přilbou a skopím. Je to strašná věc. Teď právě kvůli tomu zasedá senát.
Manžel se jen zasmál, v senátu vše vysvětlil, ale řekl si, že svou ženu vytrestá a doma hned spustil. Ženo, co jsi mi to provedla? Kvůli tobě teď já budu muset do vyhnanství. Žena ale zapírala. A když už nevěděla, kudy kam, tak řekla, a proč já? Co pak to neslyšelo dalších 300 senátorů? No tak, tehdy to muž nevydržel, dal se taky do smíchu. Jakých 300 senátorů, prosím tě? Vždyť já jsem si celou tu věc vymyslel, abych si tě vyzkoušel. Teď alespoň oba víme, jak to s tvou mlčenlivostí doopravdy je. Když totiž chce moudrý člověk vyzkoušet, zda nádoba náhodou neteče, nelije do ní na zkoušku víno, ale jenom vodu. Čeká nás ještě poslední, 5. deklinace se vzorem res, rei, femininum, věc. Prakticky všechna substantiva této deklinace jsou rodu ženského. Pouze substantivum dies je maskulínum, ale i ono, pokud označuje nějaký blíže určený den, je rodu ženského. Například certa dies, určitý den, nebo nulla dies, žádný den. Genitiv singuláru této deklinace má zakončení ei nebo ei. Skloňujme substantivum res v singuláru. Res, rei, rei, rem, res, ré. Jen několik substantiv 5. deklinace má vedle singuláru také plurál. Jak by také mohlo mít plurál například abstraktum luxuries, přepich. Tvary substantiva res v plurálu. Res, rerum, rebus, res, res, rebus. Substantivum res tvoří velmi často sousloví s nějakým adjektivem. Například res publica, věc veřejná, stát. Mimochodem, všimli jste si nápisu na budově Českého parlamentu? Salus rei publicae suprema lex esto. Blaho státu budiš nejvyšším zákonem. A nyní připojme ještě záporná zájmena. Žádný, nikdo, nic. Zájmeno žádný, nullus, nulla, nullum se skloňuje jako adjektivum 1. a 2. deklinace bonus, bona, bonum. Pouze v genitivu a dativu singuláru má jeden tvar pro všechny 3 rody. Nullius, nulli. Genitiv je tedy nullius viri, žádného muže, nullius urbis, žádného města, nullius operis, žádného díla. Dativ nulli viro, nulli urbi, nulli operi. Nikdo je v latině nemo. V tomto slově je pozáporné předponě ne, skryto slovo homo, člověk, ve své původní podobě hemo, tedy nehemo, nemo. V některých pádech zájmena nemo se objevují tvary zájmena nullus. Nemo, nullius, néminý, néminem, némo, nulo. Někdy se však setkáte i s dativem nulí a s ablativem némine. Zbývá ještě skloňování zájmena nihil, nic, které má někdy tvar
Níl. Při jeho skloňování se uplatňují nejen pádové tvary zájmena nulus, ale pomocně i substantiva res. Nihil, nullius rei, vlastně žádné věci. Nulli rei, nihil, nihil re. A nakonec ještě jedno upozornění. Čeština připouští ve větě 2 i více záporů. Latina připouští pouze zápor 1, chceme-li, aby věta vyzněla záporně. Venit nemo, nepřišel nikdo. Nenaučil se nic, didicit nihil. Ad ego omnia didici, ale já jsem se naučil všechno, může jistě říct každý z vás. Nemo in amore videt. V lásce je každý slepý. Nulli rose de est spina. Není růže beztrní. Nulla calamitas sola. Neštěstí nechodí samo. Ano, neštěstí nechodí samo. Nihil homini certum. Člověk nemá nic jisté. Aneb nevíme dne ani hodiny. Hodně jsme se dnes naučili, o mnohém jsme se poučili. Jenom jedno si ještě připomeňme na závěr. Když překládáte do češtiny, nepřekládejte jenom slova. Snažte se vystihnout význam toho, co překládáte. Třeba tak, jak to udělal Jan Amos Komenský, když překládal tohleto přísloví. Res mala, res tulta, dare nihil, promittere multa. Kdo mnoho mluví, buď lže, a nebo se chlubí. Ovšem můžete také říci, věc špatná, věc hloupá, nedává nic, jen sliby nás houpá. Tak pozor, abyste náhodou někoho nehoupali. Valéte.